Takže konečně předávám slovo Davidu Matějkovi. Tak díky za slovo. Tak já navážu trochu na tu přednášku Mila, který nás zaved do tajů netetestru, poved nám o všech magických přepínačích, co dokážou. Nejdřív, aby jsme se dostali do tajů, jak testovat na té aplikace, jak se trošku vynoříme a koukneme se vůbec, co to je testování a jaký máme druhý testování a podobně. Tak, testování. Milo se ptal, kdo z vás používá netetestr? Já tu otázku trošku s obecním. Kdo z vás testuje? Asi trošku víc lidí. Ale jako testování, nějaká definice z Wikipedie, která se mi nelíbí, protože používá slovo empirický. Já jsem nějak zjednodušil tu definici. Testování je nějaký proces, kdy ověříme, že ta aplikace funguje, jak má. A já myslím, že i ty, co se nehlásili, že, že testují, takže testují, ale často testují spíš ručně že v podstatě něco naprogramujete, otevřete si nějakou tu svoji webovou stránku, zjistíte, OK, funguje tady tohle zadání, nevyhodilo to nějakou tracey, nevyhodilo, zkusím kliknout sem, nevyhodilo to tracey, funguje to asi a podobně. A takhle postupujete. No ale tady ten způsob je takový, jako nechá se to, taky to dělám, ale jako lepší je to nějak automatizovat. Co to vlastně znamená, když, když automatizujeme když automatizujeme testování. To máme nějaký soubor, nějaký předpis, který dokáže spustit počítač, ať už, ať už je to přímo PHP script, jak jsme viděli v té přednášce od Mila, nebo to můžou být nějaký, nějaký jiný semantický popis, jak spustit tu aplikaci, jak tam něco naklikat a jak otestovat, že to dopadlo, jak mělo. Ale druhé, druhý důležitý bod, automatizovaného testování je to aby se to i automatizovaně spouštělo že nestačí že to máme někde napsaný ale potřebujeme aby se to i spouštělo jako je hezký když si napíšeme testy které ale spustíme nějak sporadicky. Prostě, no, ale tak jako teďka jsem to změnil, tak já zkusím teda, jestli se mi to nerozbilo. Ježíš, mě už se ho rozbilo před dvěma týdnama, tak to už ale na produkci. Co jíka s tím? No. Takže jako ten důležitý bod, když máme automatizované testování, je i e, obvykle nějaký CI server, který ve chvíli, kdy pušneme nějaký commit na, se, na našeho gitového repozitáře nebo jakýkoliv jiného repozitáře, tak e, ty naše testy spustí. Případně, když releaseujeme novou verzi, jak to spustí, jestli, jestli ta verze jako by fakt neměla failnout a podobně. Takže to jsou jako dva body důležitý u nějakého automatizovaného testování. Máme nějaký soubor, který jde automatizovaně počítačem spouštět a za druhý, že se to opravdu i děje a že se spouští pravidelně. Tak, proč psát testy vůbec? Proč, bys, proč bych jako to nemohl klikat ručně? Je jako nejvíc zjevný, důvod, je, že testy snižují počet bugů. Nebo respektive oni nejdřív ty bugy odhalej a až potom je můžeme snížit tím, že upravíme ten náš kód. Jako, to je jeden z bodů, který se nechá celkem dobře i odladit při tom ručním testování. S tím druhým je to už horší. A to je, že testy, no, automatizované testy, nám pomohou, aby se ty bugy neopravovaly. Protože testy jsou někde zafixovaný a tím, že budou pořád běhat na tom cajíčku dokola a dokola, tak si i později po, po měsíci můžeme být jistý, že tu feature, co jsme napsali, že funguje tak, jako v té chvíli. Protože, jak asi víme každý při programování, že změníte něco na jedné straně aplikace a může to často rozbít úplně něco jiného. A to souvisí i s dalším bodem, a to je, že mám zjednodušší refaktoring. Už jsem na několika přednáškách slyšel, že někdo nastoupil do firmy a měl tam jako za úkol, dostal před sebe nějakou legacy aplikaci, která byla prostě hrozná a samozřejmě neměla testy. A úkolem toho nějakého týmu bylo přepsat tu legacy aplikaci, aby vypadala trošku moderněji, aby to používalo nějaký rozumný návrhový vzory, aby se nechalo prostě rozumně do budoucna udržovat. A ten tým, aspoň z těch přednášek, co jsem slyšel, udělal jednu dobrou věc. Nejdřív si napsal testy, že měli legacy aplikaci a než ji začali přepisovat a refaktorovat, tak si prostě napsali testy, aby zafixovali, jak ta aplikace funguje. Protože pak by to začali měnit a úplně by se to rozpadlo. Takže a díky tomu potom mohli přistoupit k tomu dalšímu kroku, a to je refactoring. Takže když máme napsané testy, tak se nám uh, zlepšuje možnost, jak můžeme náš stávající kód nějak refaktorovat. Ty, uh, ty testy nám zaručí, že, že to chování se nějak uh, nezměnilo a že to pořád vykazuje i po refactoringu stejný, stejný rysy, protože refactoring by měl, uh, by měl mít jako stejné výsledky, jen se v podstatě jako mění nějaký vnitřní uspořádání naší aplikace. Tak. Další uh, z důležitých bodů je, že testy nějak snižují stres a obavy v nás, vývojářů. Tenhle bod by se nechal nazvat, že nám umožňují deployovat v pátek. Protože když máte testy, tak se jako nemusíte uh, spustit to tlačítko deploye a víte, že prostě když, když tam něco bude rozbitý, jak se to ani nedeployne. A nebude vám uh, v sobotu večer uh, volat šef, ale jak to se v pátek nasazoval, ne, ne, nemůžeš to prostě nějak opravit, ono to nefunguje, oni se neposílají maily. A když máte testy napsaný, asi každý to známe, co? Ne. Když máte testy napsaný, tak se jako tady to riziko snižuje. Samozřejmě nikdy to nedostanete na nulu, ale celkem běžně deployuju v pátek a nějak se toho nebojím. A je poslední bod, ono je samozřejmě víc, ale to je z nějakých pět nejdůležitějších, co jsem tak asi vybral, a ten souvisí trochu s tím třetím, že nejenže nám to zjednodušuje refaktory nějakého vlastního kódu, ale zjednodušuje nám to a usnadňuje nám to update knihoven, protože nejen nějaký změny v našem kódu můžou rozbít testy a aplikaci, ale i update cizích knihoven nám může snadno rozbít aplikaci. Takže, ať už aktualizujete neté doktrín, doktrínu, jakoukoliv závislost, tak pokud je tam nějaká nekompatibilita, tak to pokud máte testy, jak to snad brzo zjistíte. Tak, test. Jak vypadá takový test? Používá se nějaký takový tři písmenný, respektive tři slovní označení: arrange, act a assert. Do těch tří fází můžeme vlastně rozdělit strukturu našeho testu. že V té fázi Arrange si vytvoříme nějaké testovací data, se kterými bude náš test pracovat. Případně si v té fázi můžeme i ověřit nějaký iniciální stav aplikace, že, že ten test, který se má províst, no, respektive že ta aplikace je v tom stavu, aby ten test dopadl dle očekávání. V té další fázi Act, v podstatě často je to zavolání jedné metody, kam předáme ty data, co jsme si vytvořili v té fázi Arrange ta fáze arrange, ta by ještě jako neměla selhat, nebo respektive, když selže, tak, je, tak to spíš znamená, že máme něco blbě, co se týče našeho toolingu a podobně, ale samotný ten test začíná v té fázi act, kdy ta metoda může už selhat a samozřejmě důležitá je potom konečná fáze, to je assert, kdy ověřujeme to, co, tam, co ta fáze act udělala a jestli udělala to, co měla. Ale Čas, častou chybou je, že se ověřuje pouze, jestli udělala to, co měla, ale lidi e, zapomínají i testovat, jestli se nestalo nic, co se stát nemělo. že Naše aplikace mají často různé side efekty, které jako se jedn, zavolání jedné metody může způsobit, poslání mailů, zápis někam do databáze. A tady, tady ta část se často opomíjí, že my testujeme, jestli se provedlo to, co se smělo, ale někdy opomínáme test, e, si ověřit, jestli se neprovedlo něco navíc. Tak. Teď jsem rozdělil testy na nějaké dvě kategorie, jich je mnohem víc, mohl bych mluvit o nějakých performance testech, akceptačních testech a podobně, ale pro účely naší přednášky nám stačí rozdělení na unit testy a integrační testy. Začněme těma má, to jsou unit testy. Unit testy slouží k tomu, že testujeme nějakou malou jednotku aplikace. Obvykle je to jedna třída, případně jedna metoda, která má jasně dané vstupy, jasně dané výstupy. Unit testy nepracují s databází, nepracují s APIčkem, neměly by ani pracovat případně s file systémem. Všechny ty závislosti by měly být nějak odstíněné například nějakým mokováním, o kterém ještě něco řeknu. A unit testy Uh, jsou rychlí. Tak. Takhle, když si otevřete nějakou příručku o tom, jak, uh, jak vypadá testování, nějaký jako quick start o testování, tak tam najdete obvykle podobný příklad. Onká okay, máme u kalkulátor, která jako umí sčítat dvě čísla. No, to je hezký, ale jako moje aplikace občas dělá i nějaké složitější věci. Já, třeba i násobí. No. A to už se občas těch v těch návodech nedozvíte, jak, jak, udělat nějaký komplexnější testování, o to vám povím za chvíli. Ale to je v podstatě nějaký, nějaká ukázka jednoduchých jednoduchý unit testu. Máme jasný daný vstup do nějakého kalkulátoru a má jasně daný výstup. Unit testy mají, uh, jak jsem zmiňoval, nějaké výhody, že jsou rychlí. Během sekundy jich můžete spustit stovky nebo i tisíce, uh, protože je to v podstatě spuštění té jedné metody a Uh, úplně snadno se nám nechají uh, nasimulovat a uh, různý průchody tou aplikací snadno se můžou vyvolat různý chyby, že to, že to, správně reaguje na různé krajní situace a vyvolává to chyby, kdy to má a nevyvolává, kdy nemá. Uh, unitesty testy mají naopak nějaké i nevýhody, které se s tím pojejí. Tím, že jsou vázané na konkrétní metodu, uh, tak jsou složitější i na údržbu, protože v jako podstatě každá nějaká změna v té metodě může ovlivnit ty unit testy. Ač aplikace jako navenek, provedli jsme nějaký větší refaktoring, navenek se chová pořád stejně, tak jednotlivé metody můžou mít trošku jiný chování a s nimi musíme potom upravovat i ty testy. A unit testy, oni jsou sice složitější, možná není správný slovo. Spíš jako pracnější na napsání. Že ty, ten, To psaní těch unit testů je celkem jako přímočarý, ale vzhledem k tomu, kolik e, různých situací musíme testovat a kolik těch testů musíme napsat, tak e, to je občas pracnější. A jak jsem zmiňoval, u nejen unit testů se hodí jedna věc, a to je mokování. Mokování je vlastně nějaký způsob, jak e, dodat třídě, kterou testujeme, nebo metodě, kterou testujeme, něco, co se tváří, jako to, co očekává, například databázový spojení, očekává, že dostane databázový spojení, ale jak jsem říkal, píšeme unit testy, kde se s databází nekomunikuje. Tak teď třídím, namísto toho dáme něco, co se bude tvářit, že to je databázový spojení. Takhle. Když normálně zavoláme database query, tak se položí do, do, do databáze, což jako při uh, unit testování nechceme. Takže my si vytvoříme radši nějaký mock, ten můžeme vytvořit buď ručně, což občas, uh, hlavně jako s PHP 7 třídama, dává smysl. Ale e, většinou použijeme spíš nějakou knihovnu, jako je Mokery, kde prostě řekneme e, chci mokovat třídu Connection nebo co, mám, database, která má obdržet volání metody query s určitýma parametrama a má vrátit nějaký výsledek. Ve skutečnosti se žádný e, dotaz neprovede, ale pro tu pro třídu tu no, pro tu funkci, která využívá naší databázy, e, to bude vypadat jako kdyby komunikovala s reálnou databází. Samozřejmě. Je uh, lepší navrhovat tu aplikaci, aby jsme co nejvíc minimalizovali uh, to, mok, tu nutnost toho mokování. Že pokud máme dobře napsanou aplikaci a budeme mít uh, funkce uh, nějakou logiku, kterou chceme testovat jako vyčleněnou, aby vůbec nezávisla na databázi, tak je to to nejlepší, co můžeme udělat. Ale aplikace bohužel nejsou dokonalý a proto máme mokery. Ale, eh, jak, jak jsem zmínil, nejen eh, pro unit testy, ale i pro integrační testy se mokování hodí. A co jsou teda integrační testy? Ty, na rozdíl od unit testů, netestují pouze jednu třídu, netestují jednu metodu, ale eh, testují několik vrstev eh, té aplika aplikace. Protože jako, máme prezentry, model, ten má fasádu, servisu, entity a já nevím co všechno. A Integrační testy už můžou i například komunikovat s naší databází, ale stále jako se tam občas hodí nějaká možnost toho mokování. Zase nějaké uh, výhody, nevýhody. Ty integrační testy uh, jsou relativně snadné na napsání, pokud ale máme na to nastavenou dobře architekturu. Co je, co je asi velká nevýhoda, je, že jsou pomalí, jelikož jdou přes několik vrstev té aplikace často komunikují s databází. Tak uh, ta rychlost, uh, když jsem říkal, že během sekundy můžeme spustit uh, 100 nebo 1000 unit testů, tak uh, u integračních testů občas jsme rádi, že ten test za tu sekundu doběhne. A je, jako, jedna z velkých výhod uh, integračních testů je, že uh, můžeme snadno otestovat velkou část naší aplikace, a i když nemáme, jako, začínáme teprve testovat už nějakou zajetou aplikaci, tak pomocí těch integračních testů. Uh, s, Můžeme zajistit jako relativně vysoký coverage jako za málo peněz a brzy. Tak, Čím testovat? Milo tady měl přednášku o netetestru, což je asi v Nete komunitě oblíbený nástroj, já ho taky používám. Jako ve světě se ještě používá hodně PHP unit ale nemůžu moc komentovat jeho výhody, nevýhody oproti Netetesteru, protože reálně jsem ho používal spíš jenom nějakých open source projektech, když jsem někam přispíval, ale Netetester je fakt jako vel, velmi dobrý nástroj. A ještě takový krátký opáčko, co už zmiňoval Milo, Netetester se v podstatě skládá ze dvou částí, kde máme nějaký framework. Pomocí kterého píšeme ty jednotlivé PHP soubory, a kde jsou všechny ty aserty. A pak je tam nějaký runner, který najde ty naše PHP soubory, spustí je, pozbírají exit kód exit a řekne, uh, řekne, jestli testy prošly nebo ne. Tak, to bylo takový opáčko, a co se týče vůbec obecně testování, a teďka přejdeme k druhé části, a to je testování nete aplikací. Předpokládám, že jste tady všichni, nebo velká část vás, nete vývojáři, že jo? Asi ale se hlásí jeden, dva, tak aspoň tak. <laughs> tak, nete aplikace. Jsem myslel, že tady ten obrázek byl někde v dokumentaci, ale nakonec jsem ho našel až někdy v nějakým deset let starým článku na zdrojáku. Nějaká základní architektura nete aplikace. Už Už vidíme, že jako začíná být komplikovanější, že už tam je víc než ten kalkulátor. Máme tam, nějakou, máme tam nějaký prezentr, který má šablony, což je jako reprezentovaný tím VIEW. Pak je tam nějaký model, který má zase Může mít několik dalších vrstev, a pod prezentem to ani nemluvím o tom, že v Nete jsou populární komponenty, které nám zase přidají několik, několik dalších vrstev. Tak, takhle zhruba vypadá teda Nete aplikace, kterou chceme otestovat. A co je ještě jako důležitý v kontextu Nete, že máme dependency injection, což je. Uh, nějaký, nějaký návrhový vzor, uh, jak, předá, jak předávat závislosti mezi, mezi jednotlivými třídama. A uh, jelikož ten dependenci uh, injection container je v nete hodně mocnej, tak jako ho budeme chtít používat i v testech. Ještě takový, jak vlastně vypadá ta struktura uh, testů nebo respektive celý nete aplikace. Vynechal jsem nám několik složek jako uh, www, log a podobně. Nás hlavně zajímá ta složka tests, kde je to teda ne, je to spíš jako pro inspiraci, jak můžete vnitřně členit tu strukturu, uh, ale můžete to v podstatě udělat jakkoliv. Důležitý je ten soubor bootstrap, kde v podstatě máme nějaký zavaděč uh, těch testů, Obvykle je to načtení autoloadru, zavolání toho zmiňovaného environment setup, jak uh, ukazoval Milo, a případně ještě nějaký další věci, občas vám dělá nastavení timezóny. Uh, a máme vedle toho ještě složku, kde jsou nějaké uh, jednotlivé testy nebo složky s těma testama. Máme tam nějaký init, kam obvykle dáváme jako právě uh, nějaký tooly pro to testování, mi pomáhají při psaní. A ten bootstrap, jak jsem zmiňoval, má, načte nějaký composer autoload a co je úplně důležité, že tam můžete i vytvořit dependency injection container, případně nějakou faktorku na něj, nějakou továrničku na něj, abyste to později mohli použít v testech. On se v podstatě bude hodně podobat tomu uh, tomu bootstrapu, nebo respektive ta část toho vytváření kontejnerů se bude uh, hodně podobat bootstrapu, co máte klasicky v adresáři app. Jen uh, tam budou jako nějaké speciální úpravy uh, pro to testovací prostředí. Ale vy si v podstatě pro, to, uh, pro ty testy vytvoříte velmi podobný kontejner uh, tomu, který, uh, se kterým běží uh, vaše aplikace. A když máme vytvořený kontejner, tak tady je takový jenom jednoduchý příklad, jak najednou můžeme dostat dependency injection i do testů. Obvykle vypadá vytváření, vytváření těch test caseů, nějaký new my test, a po, zatím se zavolá run. Ale my už můžeme využít ten dependency injection, který jsme, který jsme si vytvořili a můžeme si definovat normálně v konstruktoru závislosti, který nám tam dependency injection předá sám je samozřejmě e, několik dalších, nebo jako víc možných přístupů, jak, jak pracovat s tím e, DI. Tady to je krovky je úplně nejsnažší a relativně i funkční. Tak, když jsme se dostali k tomu, že umíme dostat e, nějaké závislosti do testů, tak začneme teda testovat tu naší aplikaci. Tak. E, spuštění prezentů v nete vypadá na první pohled jako magie, e, která je schována někde v ap application, kde se nějak Mečnou routy, vytvoří se nějaký prezentr, tam máme nějaké smyčky, které který chytají různé erory a přeposílají to nám. Ale když to minimalizujeme, tak se dostaneme na v podstatě těch pár řádků kódu. Vytvoříme si nějaký aplikační request, který obsahuje název prezentru a obsahuje parametry, případně jako nějaké další věci, jako je post, data, soubory a tak dál. Potom zavoláme nějaký presenter factory, který nám vytvoří samotnou instanci prezentru. A potom do toho prezentru uh, předáme ten, ten request, který jsme si vytvořili. Z toho nám uh, nete net vrátí, nebo respektive prezentr vrátí response, což je nějaký, uh, nějaký objekt, který uh, obvykle je to buď nějaká textová response, která reprezentuje šablonu, případně nějaká redirect response, která reprezentuje uh, přesměrování. A nebo případně ještě může ten run samotný vyhodit nějakou chybu. To bylo celkem snadný, Co? Ale uh, pak tam jsou nějaké problémy. Najednou začnete řešit signály a používáte Nextra Secured Links, uh, který, který vám uh, řeší ochranu proti uh, cross-site request forgery. Říkám to dobře, asi jo? Nebo ne? Potom tam máte formuláře, které zase mají protection, které uh, jako, jsou na podobném principu jako ty Secured Links. To znamená, do session se vám uloží nějaký token a potom po odeslání to zkontroluje, jestli, jestli ten token sedí, aby někdo prostě nemohl dát uh, na... no vám někdo poslat nějaký zákeřný tlačítko, který vás přesměruje do vaší administrace a submitne, submitne tam formulář, který smaže celou databázi. Takže ono začnete řešit uh, při testování, že musí být přihlášený uživatel, začnete, začnete uh, řešit nějaký hlavičky, že chcete otestovat Ajax a tak dál, ale uh, hl hlavně chcete... V tom testování mít hezčí API. Protože uh, takvý, jako, neměl jsem taky rád psaní testu, protože to vypadalo hnusně. Uh, ale jako, čas, často jsou ty problémy jenom v tom, že nemáte jako, dobrý tooling, na, uh, jak ty testy psát. Když si uděláte jako, nějaký tooling, k, uh, pomocí, uh, pomocí kterého to snadno otestujete, bude to vypadat hezky, bude to čitelný, tak ty testy budete uh, i, jako, psát s radostí. A bude to pro vás v podstatě někdy i jednodušší, než se naklikat na tom webu. Takže to je takové jedno moto, co, co, že když, když v podstatě nemáte nějaký dobrý tooling, tak si ho napište, než než, než psát ošklivý testy. Tak. A my jsme si ve firmě napsali právě jeden takový tooling na testování prezentrů kdy v podstatě uh, přes, přes nějaký Presenter Tester si vytvoříme request, dáme mu parametry, řekneme, že, to chce, že chceme s nějakým signálem a s nějakým uživatelem, uh, provedeme to a uvěříme, že došlo k redirectu. Umí to spoustu dalších věcí, uh, jak jsem zmiňoval právě jako formuláře a tak dále. A pokud vás to zajímá, jak se koukněte tady na ten balíček na pakážistu. Pokud to budete hledat na GitHubu, tak ještě tady pomlčka backend, mango web pomlčka backend, aby jsme odlišili nějak ty organizace, ale na Packagistu to najdete přes tady název. Stejně tak, jako můžete potom testovat, že například nějaká stránka vyhodila bad request. Tady to je jeden z balíčků, který má dokonce i dokumentaci a je celkem jednoduchý ho integrovat do, do vašeho steku, pokud, pokud nějaký takový máte. A možná jste si všimli, že tam uh, v té jedné funkci jsem volal nějaký uh, create admin a create article. To jeden z takových problémů při testování, je, jak vytvářet testovací data, se kterými ten test bude pracovat. V podstatě ta fáze Arrange. Jak, jak jsem měl na začátku. Pro, uh, ten test potřebuje nějaký článek, který se má smazat, tak ho musíme vytvořit. Ale ten článek musí být v určitém stavu, aby se nechal smazat, uh, a podobně. Takže jak vytvářet testovací data. Jedna z takových, jeden ze způsobů, co se používá, jsou nějaký fixtures. To je v podstatě nějaký fixní set dat, se kterým se ty testy spouštějí. Ale to se mi, to se mi nikdy neověřilo, protože ty fixtures jsou celkem fixní. A vy, což jako tak název napovídám. ale... ale ty, fi, ty, fixtures jsou fixní až moc. Že na, teďka pořádáte ten článek v trošku jiném stavu, chcete tam eh, ho pod nějakým jiným uživatelem a dostáváte se do problémů. Plus eh, další problém, co mají fixtures, je, že pokud vám, eh, pokud přidáte nějaký nový záznam do těch fixtures, tak to v podstatě změní iniciální stav všech těch testů. Že najednou tam nebudete mít 10 článků, ale 11 článků a ten test se najednou začne chovat jinak, protože eh, najednou například na, na stránce, kterou testujete, nebylo stránkování, protože těch testů tam bylo méně. A jenom vám objeví stránkování, tak vám to úplně bezdůvodně rozbije, eh, rozbije testy. Další, co se nabízí, je prostě, že to vytvoříte ručně nějaký new person, no ale to se potom bude opakovat. Ve všech testech byste měli new person, potom na tom zavolat set password, persistnout to. Takže si na to napíšete nějakou továrnu. No ale potom, potom, se dostanete do stavu, že ta továrna vypadá takhle. Je tady odmazaných ještě několik dalších parametrů, protože by se na slide nevešlo, ale je to jako reálný příklad. Když jsme, kdy jsme používali jeden způsob, že nám e, začaly vznikat továrny, že jsme potřebovali tady upravit trošku částku a tady upravit tenhle parametr a tenhle, takže továrny jako měly spoustu parametrů a stalo se to velmi, velmi nepřehledný. A další problém, co to má, že se, že se v blbě skládají nějaké složitější struktury. Když, jak bylo vidět, se vrátím, tady máte nějakého donora, nějaký člověk, který udělal nějaký dar, máte nějaký projekt a potřebujete nejen, že potřebujete vytvořit nějakou tu pleč, ale potřebujete vytvořit i ten projekt a toho donora nějak trošku jinak. A tady s tím přístupem je to takový komplikovaný a, a nevy, nevypadalo to hezky říká vám něco AOP, nějaký aspektově orientovaný programování, tak toto přesně není. Tady použijeme Array Oriented Programming. Jsme zvažovali nejdřív, že, že, by to mohlo být i nějak typově bezpečný, ale pak jsme zjistili, že, že by to bylo až moc psaní, tak jsme se uchýlili ke starým, do, ke starým dobrým pol, polím, polím asi, takhle který prostě předáme nějakému entity generátoru a vytvoří nám to komplexní strukturu nějaký objednávky, která, která je vázaná na nějaký košík, která má polož, jednu položku s nějakým kódem varianty a s nějakou kvantitou. Zatím je ve skutečnosti fakt nějaký, nějaký kód, který ty entity vytváří doménově čistě, ale z pohledu našeho testu to vytváříme takhle. Takže snadno můžeme nyní vytvářet komplikované struktury v podstatě několik zanořených entit, kde předáváme asi jeden, dva, tři, asi čtyři levly, dolů předáváme nějaký parametr pro tu entitu a ten kód je relativně přehledný a funguje to. Je Máme tady balíček, který je teda pro s ORM, ale on, on ten kód ve skutečnosti je úplně, uh, úplně netriviální, takže si to můžete napsat, i pokud používáte jiný ORM jako doktrínu. Uh, je to spíš jako pro inspiraci, jak se, tak, uh, jak se k tomu nechá přistupovat. Tak. A když vytváříme toho, toho uživatele, jako někam musíme uložit, a to je uh, jeden z největších problémů při psaní nějakých integračních testů, a to je databáze. Protože asi si vzpomínáte, jak Milo povídal o testru, tak jeho, jeho velká výhoda je, že testy spouští paralelně. A o tady tu výhodu bychom nechtěli přijít, takže tam najednou běží konkurenčně několik, několik testů, které chtějí všechny přistupovat k databázi. K jedné databázi, tak jako si začnou sáhat pod ruce, začnou tam náhodně mazat, mazat nějaké články, vytvářet tam články, tak to moc dobře fungovat nebude. Jedna z důležitých, jeden, jeden z důležitých aspektů u testů je, aby byly, aby byly stabilní. Aby prostě, když ten test spustíme dvakrát, aby prostě dospěl ke stejnému výsledku. A pokud by do toho vstupovaly jiné testy, kde by záleželo na pořadí a měnilo by to v podstatě konkurenčně pod rukou ty data, tak ty testy by náhodně failovaly. A nebylo by prostě jako, nebylo by ani možné to rozumně debagovat. Tak. Takže jako nej, nejjednodušší způsob, jak to vyřešit, je, že budeme mít jednu databázi. Já jsem říkal, že jednu, ne, co, budeme mít ta jednu databázi a použijeme například zámky. Že te, e, to myslím, Milo zrovna nezmiňoval, ale v testru je třída environment, která má metodu log a my si můžeme, e, my tím můžeme jako omezit konkurenci, aby běžel pouze jeden test vždycky s tím zámkem. A ještě jedna z možností, která taky stojí za zvážení, jsou databázové transakce. Protože vy, vy když něco spustíte v transakci, tak ne, neuvidíte to, co dělá jiná transakce. Má to však jako nějaké nějaký omezení, že ty testy jako se taky nemusí chovat úplně stabilně a můžete narážet během, během těch testů na nějaké deadlocky a podobně. A pokud bychom použili ty zámky, tak tím úplně přijdeme o tu výhodu toho, toho paralelního zpracování, protože by vždycky pouze jeden test, mohl, jako jeden integrační test, který běží na databází, mohl běžet, což asi nechceme. A zase takový odkaz, a to se dostáváme k tomu, kdy Milo říkal, že o tom víc povím já, a to je environment pro proměna nete-tester thread která nám značí v podstatě, ve kterém z těch slotů uh, zrovna běží ten náš, uh, ten náš test. Tak co kdybychom to využili a ten test se vždycky připojoval k databázi podle tady toho uh, threadu? V podstatě je to vždycky číslo od, nejsem od jedničky nebo od nuly do n, kde n je jako počet těch uh, jobů, ve kterých se má spouštět. Takže to je celkem asi dobrý nápad, že bychom mohli využít uh, to ID a vždycky nastartovat nebo respektive disky, aby se ten test připojil k příslušné databázi. Tak, narážíme na další problémy, že ten test musí mít na začátku čistou databázi. Jak do, do cíli toho, aby jsme se dostali vždycky jako do iniciálního stavu? A Napadá vás něco? Jsou to migrace. Jsou, jsou to teda databázové migrace, takže tenhle pán může dostat v klidu. Ale Migrace mají několik nevýhod. Migrace jsou pomalé. Jako z začátku, když máte jeden soubor migrací, tak je to asi v pohodě. Najednou, když ten projekt se nějakou dobu vyvíjí, tak jich tam máte 10, 20, 100, 200. A spuštění, jako v podstatě inicializace prázdní databázy, databáze může trvat desítky sekund. Jenom trošku to můžou zrychlit nějaké snapshoty, což je. V podstatě si vytvoříte jednu jednu databázi, uděláte si dump a potom nahráváte jenom ten dump. Ale po, e, pořád, pořád to není ideální, ale bohužel e, nejsme v ideálním světě a ani se tady nedobereme k ideálnímu řešení. Ale například, pokud používáte Postgres, tak tam je skvělá věc template databáze. Znáte template databáze? Nikdo jo? Nikdo ne? Jo. Template databáze je v podstatě. E, Vzor pro, nějaký, pro nějakou databázi, podle které budeme zakládat nový databáze. Takže my si pomocí migrací v, našem, v našich testech můžeme vytvořit template databázy, kde jednou přehráme celý ty naše migrace, a potom každý ten test si dá create database, uh, template a specifikuje tam tu uh, základní šablonovou šablo databázi. Takže tím se mnohem, mnohem zrych, jako výrazně zrychlí uh, inicializace uh, té databáze, pro jednotlivé testy. Ještě jedna z věcí, která může velmi urychlit běh testu na databází, jsou transakce. Já už jsem mi zmiňoval v té souvislosti, že, že bychom jako mohli běžet nad jednou databází a používat všude transakce. Má to, jak jsem, to, má ale ty nevýhody, právě jak jsem, jak jsem říkal, ty deadlocky a podobně. Pokud ale máme jednu databázi pro ten test, tak stejně můžeme využít transakci k tomu, že uh, spustíme, uh, že ten test předtím, než spustíme, tak nastartujeme transakci, ten pro proběhne a na konci provedeme rollback. Takže uh, další test může využít stejnou databázi, protože ten test jako po sobě uklidil v podstatě uh, tím rollbackem. Jiný tam potřeba si dávat pozor na to, Jestli, jestli, opravdu provést rollback. Protože když máte v aplikaci, když máte aplikaci, která ještě vnitřně pracuje s transakcemi, tak se vám snadno může stát, že omylem vám ta aplikace komitne transakci toho testu. A potom vám začnou zase failovat náhodně na nějaký navazující testy a je to těžké na debugování. Takže pokud se uchýlíte k nějaké cestě těch transakcí, tak na to pozor. A jako jedna z nevýhod těch databází je, že jsou pomalí. Ono to souvisí s tím, že databáze nebo respektive relační databáze jsou navrženy, aby byly bezpečné. A z toho, z toho je právě ta pomalost, protože databáze splňují nějaké pravidla, nějaké atomicity, konzistenci. A a podobně. To znamená, že když tam ty data zapíšete, aby tam opravdu byly, aby to bylo atomické, aby to bylo konzistentní, aby to, by ty data se nestrácely. A tudíž že například ty databáze často musí synchronizovat s diskem, mají nějaký e, logik, kam zapisují všechny ty, e, všechny ty naše inserty v podstatě se snaží dosáhnout toho, aby, aby, nikdy se ne, by nikdy nemohlo dojít ke ztrátě dat. V našich testech ale většinou takovouhle bezpečnost nepotřebujeme. Když si projdete v dokumentaci svý, svý, databáze, co používáte, jak MySQL, tak Postgre, umožňují snížit nějaký garance, co se týče bezpečnosti. Například z Postgresu nám velmi pomohlo vypnout F-Sync a vypnout full page writes. A tím, tím se neprovádí tak často synchronizace s diskem a celý ten test dokáže běžet jako výrazně rychleji. Potom jako jedna z možností je taky, pokud si s tím chcete hrát, je, že můžete spustit tu databázi v ramce celou, aby v podstatě ten disk, kam zapisuje, mířil někam do, do ram disku. Tak. A aby by se nám to zjednodušilo, tady to vytváření databáze, jak jsme si vytvořili ještě další tool, zatím podporuje nejlépe Nextra z migrace spolu s Nextra s dobalem, ale můžete to, můžete to, spustit i s, s, pokud máte MySQL, tak i nějaký jiný debal, jako například nete net database. Už jsem nám přidával i nějaký exempli, jak to spustit, pokusím se v blízké době tam uh, dostat i nějaký další, plus tam přidat podporu pro doktrínu. Ten balíček najdete tady a vyřeší právě za vás uh, Nějakou tu inicializaci prázdné databáze a případně nějaký ty transakce. Bohužel jako nemáme neomezení času, co říct o testech, ale jen tak ještě telegrafně, co by se mohlo zmínit a co vás, na co v testech budete narážet. V podstatě na samostatnou přednášku by bylo testování s dependency injection containerem. Protože vy, i když máte to DI, nebo respektive ten DIC, ten kontejner, tak občas v něm chcete něco namokovat. To znamená, jak jsem zmiňoval, nahradit něco za, za mok, což je nějaký předpis, který reálně nedělá, nedělá například tu komunikaci s databází. Hodilo se nám to například, když jsme testovali Nějaký, nějaký prezentry nebo něco, co komunikovalo s Vimem, s apíčkem Vimea. E, tak s, máme tam nějaký další balíček testové infrastruktury který je celkem komplexní, třeba o něm ještě někdy něco povím a případně dopíšu dokumentaci, ale jedna z věcí, co umožňuje, je právě snadné nahrazování e, služeb v DI kontejneru pro jednotlivé testy. Si můžu snadno říct, že tady ten test pro jeden test chci nahradit nějakou službu v DI kontejneru, například právě za ten mock. Tak. Při testování je hrozně důležité se koukat na side efekty. Side efektem v tomto kontextu je v podstatě komunikace s jakoukoliv, v podstatě jakýkoliv I.O. je nějaký side effect. Zápis na disk, zápis do logu, poslání mailů, poslání do, zápis do databáze, komunikace s API. A když píšeme ty integrační testy, tak je dobrý zjišťovat, co se tam reálně děje. To souvisí s tím bodem, jak jsem říkal, že je dobrý testovat nejen to, co se stalo, ale jestli, jestli se i nestalo něco navíc. Například, když chcete testovat maily, tak my tam my máme v testech v podstatě nějakým teardownu, v nějaké teardown fázi ověření, že se neposlali žádný maily, který ten test jako neočekával. Že pokud no takhle, pokud chcete testovat maily v nete, tak je to relativně snadné. Máte tam nějaký rozhraní e-mailer, který, který můžete zahra, nahradit za nějakou uh, jednoduchou implementaci, která to bude ukládat do pole a váš test se potom koukne, jestli v tom, v tom, poli jsou ty maily, co to očekávalo, označí je, že jako ano, tady ten jsem očekával, tady ten jsem očekával a potom někdy v teardown fázi tam budete mít nějakou kontrolu. Hele, a tady ještě jeden mail, který se poslat neměl a selže vám test. Stejný, stejný nebo velmi podobný příklad jsou logy, že vaše aplikace nejenže loguje nějaký závažné chyby, když to celý selže, ale může během svého běhu generovat i nějaký warningy, může například, jestli se komunikovat s nějakým API pro zapsání nějakých statistik. To je jako věc, která, u které není důvod, aby celá aplikace spadla. Víte, že se to občas děje, ale je dobrý to monitorovat. Případně, že jako nějaká entita nebyla úplně ve správném stavu, jakým by měla být, ale jako nechá se s tím vypořádat. A ty logy je stejně jako maily, Dobrý te, uh, ověřovat, jako že tam jsou všechny ty záznamy, které jsme očekávali, zapsané, a že tam není nic navíc, že se nestala žádná nestandardní událost, která, která by se jako jinak neprojevila. A takový jako závěrečný, závěrečný bod je. Uh, že byste, když děláte ty testy, že byste jako měli hodně času nebo snažit se fakt, uh, věnovat hodně času tomu, abyste si napsali dobrý nástroje, abyste si napsali dobrý tooling, který vám usnadní to testování, protože uh, chce to testování je dobrý pro všechny, je to, je to dobrý pro manažery, kterým ukazujete ty výsledky, je to dobrý pro klienta, že ta aplikace nepadá a je to dobrý pro vás, že nemáte stres, jako když si řeknete, že jako testy to je otravný psát, tak si udělejte, ať, ať jako to není tolik otravné. No. Připravte, připravte dobrý tooly, který, který vám v podstatě to a nebudete chtít už proklikávat uh, aplikaci. Tak díky. Ano, tak jak vidíte, dotazy. Máme tady nějaké dotazy. Je, ještě jednou zopakovat, je, jenom na mikrofon. Uh, testování finálních tříd. Jo, jo, tak uh, vás uh, na v nete tam na, to je nějaká nějaká, uh, nějaká utilita, která z toho odebere finál, aby to... <laughs> že to, nějak, uh, -tester to má nějak pořešený trošku hekama, ale jako moc dobře to nejde, no. Ale tak ono, ono ani moc nedává smysl mít třeba ve vlastní aplikaci finální třídy. Že ty finální třídy podle mě spíš dávají smysl jako v nějakých knihovnách, kdy jako fakt chcete uzavřít tu implementaci, ale já moc finální třídy nepoužívám, takže. To je řešení nepoužívat finální třídy. Usnadní vám to mokování. Tak ano, tak ten, kdo je blíž, ten dostane mikrofon. Tady už klasicky, ano. Ahoj, já bych se chtěl zeptat, když máš takhle relativně složitý testy nebo, nebo ty integrační testy, jak řešíš cache nebo temp, prostě temp adresář, jestli, jestli ho máš prostě furt pro ten thread nebo, nebo nějak jinak? Uh, no, temp adresář Většina věcí jako se mezi těma testama si může sdílet. Že jako v podstatě ten, každ většina těch testů by vygenerovala v podstatě stejnej, stejný temp adresář, takže není problém to mezi nimi sdílet. Uh, takže, takže tak, no, mají v podstatě sdílený ten adresář a až v případě jako nějakých problémů s tou konkurencí se tam, jako tam můžu nastavit, že tady, tady, ta, tady ten konkrétní test bude mít nějaký ten adresář někde jinde. A jak jsem třeba zmiňoval, uh, ty úpravy DI kontejnerů. DI Uh, že se tam nahrazují nějaké služby, tak to tam máme pořešený, že se v podstatě jako vygeneruje jiný hash, takže ono to vygeneruje jiný kontejner a není to taky, není to taky kolizní. Takže jako s uh, s adresářem jsem nikdy asi reálně reál nějaký složitější problém neřešil, takže... Ok, díky. No tamhle vzadu jsem viděl někde? Jo. Dobře, čau. Uh, Ty jsi nějak nakous to mokování toho DIčkových služeb, mm -hmm. ale co jsem se koukal na uh, GitHub, tak zrovna moc jakový, informací tam o tom není. Jo, protože tomu... jsem to jenom, <laughs> jsem to jenom nakous, protože k tomu není dokumentace, no. ale, ale funguje to. <laughs> A někdy jako. Pokusím, pokusím se k tomu nějak v brzké době dostat, uh, dopsat dokumentaci, ale uh, řeknu ve zkratce, Tam je nějaký balíček, jestli jsem na něj narazil Tester Infrastructure, který právě uh, řeší to, že pro, pro každý test jsou nějaký dva kontejnery DI, jeden uh, řeší jeden nějaký. nějaký infrastrukturní, kde jsou služby určené pro v podstatě ten tooling a potom je tam samotný ten aplikační. A já si můžu do toho infrastrukturního zaregistrovat nějaké hooky, který upravují ten aplikační. Takže já tam máme v podstatě nějaké hooky, které se můžou napojit na fázi container builderu a upravit nějakou definici služby například. OK, a měl bys pro, jako, pro inspiraci nějaký uh, veřejný prostě, projekt, kde jsou ty testy jako dobře pokrytý. Ne, uh, nemyslím teď konkrétně jenom um, DIčkový, ale jako obecně, kde se dá dobře jako inspirovat různý, to, různý testování. Tyjo, to, to, mě nic nenapadá, co, by, co má jako dobrý testy. <laughs> <laughs> Nebo ve, veřejný projekt, který má dobrý testy. No. Ty, ty tíka... Nevím, nevím. Ale pokusím se, pokusím se, už jsem to v poslední týden nějak rozpracovával, nějaké exemply. tak se tak pokusím dělat i dokumentaci pro ten tester infrastructure a dát tam právě nějaké příklady toho mokování těch služeb v DI a podobně. Okay, díky. Tak máme tu ještě nějaký dotaz, ideálně z druhého konce, abych se proběhl. Ne, dobře. Ty ma ano, pan profesor má dotaz. Ahoj Davide, já mám takový dotaz, dávalo by ti smysl vytvořit nějakou takovou jednoduchou aplikaci, která by právě ukázala všechny možnosti Mango testru, jak to je nastavený, jak tam udělat ty konektory na tu databázi v rámci nějakého setupu, Nextras, ROM a jim podobné věci? Uh, jo, já, já jsem tam za začal pracovat, zrovna pro Nextras, tam jsem vzal nějaký, nějaký starý demíčko a... Předpokládám, že během pár dnů někam dám, někam dám link, kde bude právě ukázka ukázka toho, jak to napojit do toho Nextra, a případně i, i, na další, i na další databáze a tak dále. Ono je celkem komplikovaný řaden database creator vůbec nakonfigurovat. jsme si dávali dohromady matici, co máte jako za, konf, za konfigurace, co se jako běžně používá za nástroje. Máte databáze MySQL a Postgres. Máte um, nějaký migrační nástroje, řekněme Nextras Migrations a doktrinní migrace. Máte několik dbalů, uh, debalů. Máte Database, uh, uh, Nextras, Doktrína, DB. A tady ty věci se všechny násobějí a pro každý ty kombinace jsou trošku, troš, trošku jiná konfigurace, a je to, je to celkem komplikovaný. Tak jsme právě vymýšleli, jak zjednodušit tu konfiguraci a už tam něco mám, mám rozpracovaného a doufám, že to dodělám. Mhm. Tak vypadá to, že to byl poslední dotaz, takže já děkuji Davidu Matějkovi, díky moc.